Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího videonávodu. Dneska se ve Wordu podíváme na téma tzv. Odrážek. Odrážky si můžete představit také jako víceúrovňový seznam a dost pravděpodobně už jste je někde viděli. Pokud ne ve Wordu, tak se velice často používají třeba i v prezentacích, v PowerPointu. Takže na toto téma se dneska podíváme. Odrážky najdeme na záložce domů. Pokud se podíváte takhle do prostřední části, kde najdete sekci odstavec, tak je tu ikona právě pro odrážky nebo číslovaný seznam, kterou je možné dokonce i rozkliknout a můžeme se podívat na to, jaká odrážka vlastně bude použita. Tedy ve výchozím stavu se vždycky použije tahleta kulatá plná, nicméně můžete si vybrat jakoukoliv jinou. V navazujícím takovém tom pokročilejším videonávodu si ukážeme, jak bychom si mohli vytvořit i vlastní odrážku, případně použít nějaký úplně jiný symbol. Nicméně nám teď bude stačit úplně ta základní. A mimochodem, málo kdo ví, že stačí napsat hvězdičku a mezeru a ta odrážka se automaticky vytvoří. Pokud ovšem nebudete používat tuhletu zkratku, tak samozřejmě můžete na záložce domů pouze kliknout na to tlačítko pro odrážky a ona se vytvoří úplně stejným způsobem. Odrážky, jak už jsem zmínil, fungují jako víceúrovňový seznam. Tedy v tuto chvíli budeme psát první úroveň. Tu si můžeme nazvat například ovoce. Co se stane v momentě, když teď kliknu na Enter? Jakmile zmáčknu Enter, tak budu na stejné úrovni. Stále v téhleté úrovni. Tedy vedle ovoce bývá často třeba zelenina. Pokud se chci ovšem vrátit zpátky a do ovoce napsat nějaké příklady, tak dám Enter na konci toho ovoce a tady musím hned na začátku, ještě předtím, než začnu cokoliv psát, zmáčknout tabulátor. Tabulátor totiž posouvá na další úroveň ten daný text. Takže když zmáčknete tabulátor, tak se dostaneme na druhou, nižší tedy úroveň a můžeme psát například jablko. Pokud opět potvrdím, tak stále zůstávám na té úrovni, na které zrovna se nacházím. Tedy budu na té druhé úrovni, tam, kde jsou zástupci jednotlivých ovoce. Enter. A je to třeba třešeň. Nebo také broskev. Pokud chci zadat podobné možnosti i k zelenině, tak opět kliknu si na konec toho textu na první úrovni, zmáčknu Enter a tabulátorem postoupím do další úrovně. Tedy například rajče. Jenomže rajčat máme několik druhů. Máme šery rajčata, oválná rajčata, červená klasická rajčata a tak dále. Tedy potřebuji pod rajče přidat další úroveň. Pokud zmáčknu Enter, tak budu na stejné úrovni, ale opět platí to samé, jako když jsme se z ovoce potřebovali dostat na jablko, třešeň nebo broskev. Musím tedy zmáčknout tabulátor, pokud se chci dostat směrem doprava. Takže rajče je například oválné, nebo šery, a tak dále. Fajn, jenomže teď už nechci vlastně pokračovat v typech rajčat a potřebuji se vrátit zpátky a napsat nějakého dalšího zástupce zeleniny, například okurku nebo papriku. Jak to teď udělám? No, nebudete určitě nic mazat. Není potřeba mačkat backspace nebo něco takového, ale je potřeba zmáčknout takhle na začátku, když jsme tedy na začátku zápisu další položky, tak zmáčkneme shift a tabulátor. Shift a tabulátor nás totiž vrací zpátky o úroveň. Takže můžeme napsat například paprika. Enter. A pokud teď už nechci pokračovat v žádné zelenině, ale potřebuji se dostat například na další velikánskou kategorii, a to jsou houby, tak opět shift a tabulátor. Pozor, shift a tabulátor vám nebude fungovat, pokud budete na konci toho textu. Musíte být vždycky na novém řádku a těsně před tím textem. To znamená, ještě než tam ideálně nebude něco napsané, tak zmáčknete Shift a tabulátor.
Já doplním houby. Enter, tabulátor a můžu psát například žampion. Nebo bedla. Tímto způsobem nám funguje tedy pohyb v rámci víceúrovňového seznamu, v rámci odrážek. Pamatujte si, že pokud se potřebujete dostat směrem doprava, na nižší úroveň, tak je to tabulátor, směrem doleva zpátky na vyšší úroveň, pak je to shift tabulátor. Pokud jsou pro vás tyhle ty klávesové zkratky trochu složité, nebo pravděpodobně si je třeba nebudete pamatovat, pak si vzpomeňte, nebo snažte si vzpomenout na to, že na téhleté sekci odstavec na záložce domů najdete také tyhle ty dvě ikonky. Jedna se šipkou doleva a druhá se šipkou doprava. Je to zmenšit nebo zvětšit odsazení. Případně přejít na další úroveň. To jsou stejné ikonky jako právě shift tabulátor, respektive tabulátor. Když to tady ukážeme, byli jsme takhle na bedle. Pokud zmáčknu Enter, tak budu stále na bedle. A pokud použiju tuhletu ikonku, tak vidíte, že jsem se vrátil o úroveň výše, anebo směrem naopak nižším. A těch možností je samozřejmě spousty. Vždycky se můžu takto pohybovat. Nicméně nezapomeňte, že je potřeba, abyste vstáli na začátku toho textu a ne na konci. Pokud chcete ukončit tenhle ten víceúrovňový seznam nebo obecně odrážky, tak stačí několikrát po sobě zmáčknout Enter. Pokud jste na druhé úrovni, pak je to dvakrát, pokud jste na dalších úrovních, pak je to několikrát. Pak už můžete začít normálně psát. Tak to je pro dnešek všechno. Já doufám, že to bylo trochu pochopitelné. Odrážky nejsou úplně jednoduché, na druhou stranu stačí si pamatovat několik základních pojmů, tedy tabulátor, případně shift tabulátor, anebo zvětšit nebo zmenšit odsazení. Já vám děkuji za pozornost a mějte se pěkně. Na viděnou.